Zpravodajský magazín z Jindřichova Hradce s premiérovým datem 7. února zrovna začíná. Vítám vás u obrazovek a pojďme už na první zprávu. Jindřichohradečtí dobrovolní hasiči se dočkají opravené zbrojnice. Zastupitelé na svém posledním zasedání schválili navýšení ceny rekonstrukce z původních 5 milionů korun na celkem 7,5 milionů. Dobrovolní hasiči budou mít nové garáže i zázemí. Začít by se mělo už v březnu. Dobrovolní hasiči v Jindřichově Hradci působí už od roku 1872. Před 148 lety první jednotku založil a vedl doktor práv Václav Naxer. V současné době má sbor 41 členů a z toho 8 členek. Podmínky, ve kterých sídlí, jsou ale nevyhovující. Máme obě dvě zásahové auta v garážích profesionálních hasičů. Tam jsou vlastně i věci na převlečených zásahů, jinak vlastně ty potřebné technické věci máme v garážích okolo města. Zásahová jednotka sboru dobrovolných hasičů má 16 členů a jen loni hasiči měli 29 výjezdů. Jsou v tom požáry, technický zabezpečení nebo technické věci a jsou tam i dva plané poplachy. Zastupitelé už loni schválili v rozpočtu na letošní rok 5 milionů na rekonstrukci hasičárny. Při výběrovém řízení na dodavatelskou firmu se ale ukázalo, že skutečná cena je někde jinde a nejnižší a vítězná nabídka byla 7,5 milionů z daní. Zastupitelé tak museli navýšení schválit, což se nakonec jednohlasně podařilo. Obdrželi jsme holou halu, kde je potřeba udělat zateplení, udělat výjezdový vrata, udělat připojení na elektriku vozidel, na vzduch, tak aby ty vozidla mohly kdykoliv jet. To znamená, že to jsou náklady, které se opravdu pohybují v řádu milionů. No a co se týká toho zázemí, tak to není proto, že by si tam hasiči chtěli dělat klubovnu. Tam musí být samozřejmě zázemí proto, aby se měli kde převlíct, aby se měli kde umýt, až se vrátí z zásahu, aby měli kde ošetřovat materiál, to znamená ten osobní, aby se měli kde v podstatě školit možnost. Takže to je klasický zázemí, jenom to nejnutnější. Bude to takzvaná zbrojnice, takže tam nebude stálá služba, budeme tam mít vlastně zázemí, co se týče vlastně věcí na převlečení, vysprchování, školicí místnost a hlavně tam budou garáže pro naši techniku, kterou my, co teď používáme u profesionálu, jim vrátíme, takže oni budou mít svoje dvě garáže vlastně k dispozici a my budeme mít ve svým. Kromě samotných výjezdů k požárům a dalším událostem pomáhají dobrovolní hasiči třeba při kulturních a společenských akcích. Spolupracují se spolky i s kolegy z Rakouska. Jezdí na cvičení, soutěží v požárním sportu nebo třeba dováží vodu v případě sucha. Já si úplně nedovedu představit činnost města bez dobrovolných hasičů v té úrovni společenské. Teď mluvím o sboru dobrovolných hasičů, kteří se zúčastňují toho kulturního společenského života a jsou prostě jedni z nosných prvků a samozřejmě věnují tomu spoustu času. S rekonstrukcí by se mělo začít už v březnu a hotovo by mělo být do konce letošního roku. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková. Volný čas pro děti, poradnu pro lidi v nouzi, ale i střechu nad hlavou pro bezdomovce zajišťuje v Jindřichově Hradci farní charita. Na všechny její služby přispěli lidé z celého Jindřichohradecka, a to v Tříkrálové sbírce. Letos navíc rekordní částkou. Tříkrálová sbírka se na Jindřichohradecku rozeběhla už 2. ledna. V přestrojení za Kašpara, Melichara a Baltazara vybírali děti peníze na dobrou věc během prvních týdnů v roce. A nutno říct, že úspěšně. Na Jindřichohradecku ta letošní sbírka byla naprosto úžasná, protože se vybralo o skoro více jak 71 tisíc více než v předchozích letech, takže se vybralo 212 415 korun. Využitých bylo 57 kasiček a vlastně s tím, že ne každá ta kasička byla tak, že by to měli jenom 3 koledníci, měli jsme alespoň 3 kasičky, kdy chodili celé třídy, takže vlastně chodila třeba mateřská školka v Pluhověžďáře, ve Střížovicích nebo v Deštné. A potom chodily i různě skupinky, třeba náboženství. Do kasiček lidé přispívali po celém Jindřichohradecku. Vedle místních částí města jako Radouňka a Dolní Skrýchov navštívili malí koledníci třeba taky Lásenici nebo Kardašovu Řečici. Podle pořadatelů děti koledování baví a každý rok se jich do sbírky přihlásí vždycky o něco víc než předchozí rok. Je to hlavně o tom, že se vytváří i nové tradice v těch obcích, že vlastně ty děti jsou poměrně hezky přijímané. A je to nová tradice, která vzniká v těch různých částech, takže je to taková jako poměrně příjemná kulturní záležitost a jako co si budeme říkat, tak ty děti vědí, že
to, že přinesou nějaký benefit nebo nějak pomohou lidem kolem, ale zároveň je to poměrně dost radostné a dost často si vykolidují i něco sladkého od lidí, takže je to pro ně takové jako celkem veselé. Vybraná částka zůstane charitě na provoz. V Jindřichově Hradci peníze pomohou odkoupit auto, se kterým sociální pracovnice navštěvují rodiny v tíživých situacích. Ta pomoc bývá různá. Někdy jde o nějaké výchovné prvky, aspekty a pomoc rodičům s nějakým zlepšením rodičovských kompetencí. Někdy je to o tom, že rodiče neví opravdu, jak třeba s některým konkrétním dítětem mají pracovat. Nebo se stane nějaká nečekaná událost, tatínek zůstane sám s dětmi, pracoval a teď najednou se mění celá ta jeho jako pozice v té rodině, protože maminka tam třeba není, nebo zemře. Jo, i takovéhle případy tu máme. Peníze ale podpoří i další služby, které ve městě díky charitě fungují. Třeba poradnu pro lidi v nouzi, nízkoprahové centrum pro volnočasové aktivity dětí, anebo noclehárnu pro bezdomovce. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková. Jindřichohradecká prkna, která znamenají svět, pobaví místní diváky situační komedií. Na Benátky pod sněhem můžete přijít už v pátek. Ráda bych vás pozvala jménem Kulturního domu Střelnice na divadelní komedii Želese Direka Benátky pod sněhem 14. února v 19 hodin do divadelního sálu. Je to divadelní předplatné skupiny A a divadelní hru nám přiveze agentura Pantheon Production. Je to brilantní situační komedie o pozvání na večeři a zmatení jazyku. Společné setkání může ale všechno převrátit. V režii Jiřího Žáka hrají Veronika Richteva, Jaromír Nosek, Lucie Štěpánková a Filip Cíl. Vstupenky lze dokoupit v pokladně Kulturního domu Střelnice nebo online. Na Střelnici to ale bude žít i v sobotu. Za prvorepublikových rytmů se tady bude tančit. Víc teď už v našem dalším příspěvku. Dovolte mi, abych vás jménem Kulturního domu Střelnice pozval na tradiční taneční večer ve stylu hudby a tance první poloviny minulého století, tradičně nazvaný Charleston. Taneční večer se uskuteční v sobotu 15. února od 20 hodin v divadelním sále Kulturního domu Střelnice. K tanci a poslechu zahraje Old Steamboat Jazz Band pod vedením Lumíra Rataje a Třešťský swingový orchestr za Trest Band pod vedením Petra Píši. Vstupenky jsou k dispozici buď v pokladně Kulturního domu Střelnice nebo online na www.kultura.jh.cz. A jednu pozvánku mám taky pro malé děti. Další ze série představení pro rodiny s dětmi pohostí divadelní sál na Střelnici v neděli 16. února. Dovolte mi, abych vás pozvala na další pohádku z cyklu Rodiči s dětmi do divadla, která se uskuteční dne 16. února od 16 hodin v divadelním sále Kulturního domu Střelnice. Jedná se o čarodějnou pohádku a zahraje ji pro vás divadýlko Mrak. Hospic svatého Kleofáše prezentuje v současné době svoji pracovní činnost v městské knihovně. Velkoplošné snímky tady ukazují hlavně terénní výjezdy do rodin umírajícího člověka. V reportáži jsme se ale zajímali taky o další rozměry hospicové práce a zeptali jsme se i na cenu, kterou Kleofáš teď v zimě obdržel. Jenom 10 až 15 dní života v průměru mají před sebou lidé, s nimiž se setkávají pracovníci mobilního hospice svatého Kleofáše. Jakou práci hospicový tým dělá a jak přesně v rodinách pomáhá, taky o tom jsou velkoformátové snímky, které přes zimu vystavuje Jindřichohradecká knihovna. Většina fotografií je z rodin, od klientů, kde jsme fotografovali. Je tady fotografie i částky našeho týmu. Je tady takové ilustrační jedna nebo dvě fotografie, která vlastně jak navozuje tu atmosféru nebo to poselství naší práce. Naše poselství je, že chceme pomáhat tam, kde je člověk vprostřed rodiny, který má nějakou dlouhodobou nemoc anebo těžce vyléčitelnou nebo nevyléčitelnou nemoc a člověk, který je v závěru svého života, který umírá. Naráz dojíždí zdravotnice z hospice domů ke čtyřem klientům na Jindřichohradecku a podobný počet jich Kleofáš obstarává na Třeboňsku. Zrovna v Třeboni začal hospic působit před 7 roky. Pro Jindřichův Hradec a okolí rozšířil svůj tým a zřídil nové pracoviště loni v lednu. Rodiny klientů najdou kontaktní místo v Jindřichově Hradci vedle obchodní akademie. I tady se lidem aktivně pomáhá. Funguje tu třeba poradna. Kam lidé mohou přijít, ať už
když dlouhodobě pečují a potřebují pomoc nebo poradit, ať co se týče nějakých sociálních dávek, ať co se týče, jak mají vybalancovat práci a pečování o svého blízkého, nebo třeba potřebují kompenzační pomůcky. Pak zase potom úmrtí v rodině s tou rodinou, co prožijeme, následuje taková péče o ty pozůstalé, která nám, my většinou s tou rodinou zůstáváme jeden rok v kontaktu a podle potřeby ji doprovázíme i v tou dobou truchlení. Hlavní náplní hospice je ale dojíždět do rodin a v maximální možné míře ulehčit nemocným lidem odchod ze života. Za svoji nezastupitelnou práci získal Jindřichohradecký hospic teď na konci ledna republikové ocenění. Jsme získali druhé místo v prestižní celorepublikové soutěži Neziskovka roku, za co jsme velmi vděční a je to vlastně výsledek celé té naší mnohaleté práce už. Udělat si představu o fungování hospice svatého Kleofáše mohou návštěvníci knihovny díky fotografiím ještě do konce února. Všechny snímky jsou vystaveny v suterénních prostorách. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Vajgarskou křižovatku u Trojstřediska už na jaře vyzdobí několik tisíc rostlin, které jsou zatím v zemi v nově vytvořených záhonech. K těm ale nejsou nijak zvlášť četrní chodci, ani pejskaři nebo řidiči. Každá ze skupin škodí rostlinám jiným způsobem. Místo přitom patří k jednomu z nejfrekventovanějších na sídlišti, takže záhony už teď dostávají bohužel opravdu dost zabrat. Už na jaře by mohlo být hezčí sídliště Vajgar, nebo alespoň okolí křižovatky u Trojstřediska. Ještě před zimou tady radnice nechala připravit 4 nové záhony. Jedná se o absolutní novinku v Jindřichově Hradci, kdy jsme oslovili inženýrku Mudrovou, aby nám navrhla štěrkové záhony. Je to moderní metoda, která má hlavní výhodu v následné udržitelnosti, kdy významně zjednodušuje a tím pádem i zlevňuje. Zasadili jsme trvalkový záhon s autoregulací a se sníženou intenzitou údržby. Jedná se o směs trvalek, travin a cibulovin a celá ta směs je postavená tak, aby docházelo jakoby co k nejdelšímu kvetení. Ta sezóna je posunutá opravdu od časných jarních dnů až po podzim. A tento typ záhonu vlastně je ideální do městského prostoru. V Čechách je to zatím stále novinka, i když ve světě už se třeba 15 let tyto záhony dělají. A vlastně vzniklo to až jakoby na popud lidí, aby se dostávaly kvetoucí rostliny do měst. Jsou to ale právě lidé, kteří už teď na Vajgaře rostlinám nejvíc škodí. V záhonech jsou stopy po autech, které do záhonů kdo ví proč najíždí. A příliš ohleduplní zatím dvakrát nejsou ani obyvatelé sídliště. Poprosila bych určitě obyvatele, aby nevenčili v záhonech pejsky, aby do toho děti nešlapali, aby nejezdili auta přes tyto záhony. Opravdu vlastně tyto trvalkové záhony netrpí škůdcema ani chorobama, ale nejvíc trpí nerespektujícíma lidma. A proti nim bohužel není žádný postřik. Bohužel jenom během natáčení naší reportáže se po záhonech prohnalo několik dětí přímo před očima rodičů, kteří šli vedle po chodníku. Ani pejskaři ničemu moc nepomáhají. Podle zahradní projektantky jsou loužičky po psech pro rostliny v zárodku ještě horší než podrážky bot a kola aut. Menší ohleduplnost lidí se zatím lze vysvětlit tak, že o rostlinách podzemí nevědí. Na první pohled totiž místa kolem silnice záhonu vůbec nepřipomínají. Je tam pouze štěrk a všechno je skryto pod povrchem, ale i hned na jaře by se mělo dostat nad zem na 4000 cibulovin a na tisícovku trvalek. Trvalek je pod kamením nasázených na 50 různých druhů. V průběhu roku se tu vystřídá šalvěj, žebříčky nebo astry, zatímco z cibulovin sídliště vyzdobí tulipány, narcisy a nebo krokusy. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková. Průvod masek, soutěže v pití piva a nebo tradiční zabíjačka. O nic z toho nebudou ochuzení účastníci letošního masopustu. Ten v našem městě vypukne 3. únorovou neděli. Sraz je jako obvykle u rychty místních baráčníků, kteří celou tradici v Jindřichově Hradci zajišťují už roky. Já bych chtěl pozvat všechny nejen občany Jindřichova Hradce, ale samozřejmě i z okolí, aby se přišli podívat na tradiční masopust, který se bude v letošním roce konat 16. února v neděli. V 1 hodinu vyjdeme od baráčnické rychty na Příkopech, půjdeme prakticky okolo kulturního domu Střelnice, kde bude první zastavení, jako tradičně budeme představování masek a následně teda dojdeme na náměstí Míru, kde dojde k pohřbení masopustu na Bakuse a následně budeme
bude i občerstvení připraveno jako každoročně. Co je taková naše tradice, tak vždycky jsem rád, že náš kolega Řezník z Jindřichova Hradce vždycky se uvolí k tomu, že i ukáže takové své řemeslo, to znamená rozpulení malého prasátka a napracování, co si myslím, že pro děti je taky zajímavá věc. A soutěž, která každoročně je o hlavu tohoto prasete, takže samozřejmě vyzývám všechny, kdo umí sníst rychle z jitrnici a vypije jedno pivo, tak ten, kdo to vyhrává, tak samozřejmě si odnáší hlavu prasete a může si udělat dobrý ovar. Takže já věřím tomu, že bude na co se těšit a věřím tomu, že i ta účast, která byla každoročně docela dobrá, že i z hlediska lidí a i z hlediska masek bude opravdu tradicí pokračovat tak jako v minulých letech. Špičkové týmy mládežnického basketu se do Jindřichova Hradce sjedou z celé Evropy. Juniorský turnaj začíná už ve čtvrtek. Pod střechou sportovní haly ale můžete fandit až do konce víkendu. Je to samozřejmě velký turnaj, který poriadáme v Jindřichovom Hradci mezi 13. a 16. februárom a únorom, takže srdečně bych chcel pozvat všetkých fanoušků mládežnického špičkového basketbalu a přijdu k nám klubové velmoci, jako jsou Valencia Basket, Euroligový tým, FC Barcelona, taktiež Euroligový tým, špičkové německé družstvo z Mnichova, najlepší švédská akadémia, holandská akadémia a špičkový program zo Spojených štátov amerických, s ktorým GBA Jindřichův Hradec bude hrať otvárací zápas 13.2. 16.2. sa bude samozrejme hrať aj bude finálový zápas o 3. miesto, o 5. o 7. ale zároveň aj show v smečovaní, trojková súťaž. Myslím si, že každý, kto má rád basket alebo športové podujatie, by si mal nájsť cestu príď nás podporiť a verím, že vytvoríme dobrú kulisu na túto jedinečnú medzinárodnú udalosť. Muzeum fotografie rozšířilo v zimě svoje stálé expozice o fotokomoru Karla Neuberta mladšího. Průkopník barevné fotografie u nás sám na vystavených přístrojích ještě v 90. letech pracoval. Vyvolávací vybavení spolu s informačními panely a promítaným filmem mohou návštěvníci muzea vidět i teď mimo sezonu. Vytvořit fotku z klasického filmu postaru, to jsou celé hodiny vyvolávání, praní budoucích snímků anebo práce ve zvětšovácích. Všechno tohle je známé hlavně už jenom ze starých filmů a z muzeí. A zrovna Muzeum fotografie rozšířilo letos v zimě své stálé expozice o repliku fotokomory s původním vybavením. Většina lidí zná takzvanou černobílou fotografii, to je toto červené světlo, při kterém si vidí na ruce a všechno tohleto. Ale barevná fotografie je složitější v tom, že protože by se červené světlo naexponovalo, tak musí být absolutní tma nebo prakticky velmi slabá zelená žárovka. Při vyvolávání negativu vůbec absolutní tma, to se člověk stane slepcem dokonale a umí všechno udělat pohmatu. Fotograf, historik a sběratel Jan Neubert do Jindřichova Hradce přivezl hned několik fotografických zvětšováků, nebo třeba vany a kádě k vyvolávání snímků. Se vším v minulosti pracoval jeho otec. Je to prakticky replika toho prostoru s tím, že jsou tady všechny dobový a všechny funkční přístroje, které otec používal. Ve fotokomoře aktivně pracoval ještě v 90. letech Karel Neubert mladší. Ten patří ke zvučným jménům začátku barevné fotografie u nás. Můj otec byl fotograf, už začal fotografovat za války a v roce 43-44 dělal první barevné fotografie, dělal první pokusy. On totiž pocházel z rodiny, jeho otec byl šéfredaktor a majitel Pestrýho týdne. To byl takový obrázkový časopis dneska na úrovni Reflexu. A prostě u nich se pořád o fotografii jednalo. Samozřejmě ten děda taky už fotografoval, už někdy v roce 1910. No a ten otec v 50. letech stal se vlastně průkopníkem a propagátorem barevné fotografie. Barevnou fotografii Karel Neubert mladší vyučoval taky v zahraničí a jako nakladatel vytvořil za svůj život na 160 barevných publikací. Jeho práci, život a hlavně fungování fotokomory doplňují v muzejní expozici informační panely a ještě promítaný film. Návštěvníci tak budou moci vidět i ukázky snímků, které ve fotokomoře Karla Neuberta před lety přímo vznikaly. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková. Pro dnes je to všechno. Díky, že jste se dívali a s dalším zpravodajstvím z Jindřichova Hradce můžete počítat opět zase v pátek.